Jaká forma? Jako formu možná nemám nejlepší, jo? Tak starý profesor možná neosloví každýho. Pane, nasadí takhle. Jak... Vyhazov po telefonu. Nečekaná rozbuška. Toho člověka vůbec nemá význam komentovat. Absolutně. Někdo lže o tom, co já jsem dělal nebo nedělal. Tohle to si myslím, že byl ten hlavní zdroj konfliktu. Co je podstatou nedorozumění s Piráty? Jak se to stalo, že české domácnosti tolik prodělávají na cenách elektrické energie? Odpoutává někdo naši pozornost jiným směrem? Piráti nebudou ve vládě, když tam nejsou chtěni. Než bychom měli koukat. To se dělá po telefonu. Digitalizace stavebního řízení. Jak se tam muselo odehrát něco tak závažného? Nám dává zabrat. Odvolání Ivana Bartoše Petrem Fialou. Vicepremiéra pro digitalizaci a ministra pro místní rozvoj. Nějací kmotři v pozadí. Tyhle vazby jsem přetnul. Kostlivci ve skříni. Vytýká mu nezdařenou digitalizaci stavebního řízení. A nebo jen někdo pláče nad rozlitým mlékem. Nemůžeme vůbec připojit k dokumentu žádnou listinu, protože hromadná konverzní pošta umí odbavit jenom jeden papír formátu A4. Už za moment se podíváme na přípravy 13. řady Stardance. Shrňme si různé zkazky, plačky, rady, analýzy a hodnocení za uplynulý týden ze všech možných stran. Dle zkušeností úředníků a i ostatních odborníků se zatím jeví, že stávající systém nelze opravit. Já bych byl proti. Zkusme je poskládat, abychom společně popřemýšleli, jestli byl Ivan Bartoš odvolán oprávněně. Aby se něco zastavilo, ale aby se revidovalo. A nebo jde o záminku, jak se zbavit Piráta. V obcích na Šumpersku začala těžká technika upravovat koryta řek a jejich okolí. Na práce dohlížejí desítky odborníků z řad vodohospodářů. Stabilizovat břehy a uvolnit koryta chtějí stihnout do prvních dešťů. Dámy a pánové, jsem Petr Bohuš a Modrý jelen. Pojďme se přece jenom ještě na okamžik vrátit k situaci krátce po sečtení hlasů v krajských a senátních volbách. To je okamžik, ze kterého pochází vlastně i tato fotografie. Pro Piráty výsledek krajských voleb jako facka. Facka. Ivan Bartoš jedná hned v úterý po krajských volbách s Petrem Fialou. Pro Piráty, kteří neobhájili své pozice. Piráti totiž ztratili víc než 90 mandátů krajských zastupitelů a zůstali zastoupeni pouze v jednom kraji. Vedení Pirátů později dalo funkce k dispozici a ještě později potom celé na funkce rezignovalo. Vlastně získali 33krát méně mandátů než před 4 lety a asi 500krát méně, než by chtěli. To byla tedy situace, ve které začínal ten minulý týden. No a jako určitý očekávaný mezník byla schůzka plánovaná mezi právě Ivanem Bartošem a premiérem Petrem Fialou. Pirát se chce domluvit, co by měli dělat, aby lidé v příštích volbách dali stranám z koalice více hlasů. My máme nějaké společné cíle, kde jsou priority jak vládní, tak priority pirátské a prostě makáme dál. Že by se Ivan Bartoš vyděsil z mrzkého volebního výsledku. Ale zároveň i nemoc dobrý výsledek pro koalici jako celek. A na Petra Fialu vychrlil své nápady. Myslím si, že setkat se s premiérem po těch volbách byl ten první krok, který je potřeba udělat k tomu, aby jsme zhodnotili, jak se nám i jako koalici daří. Co všechno by měli společně dělat. Jsem představil i priority, které vnímáme my. Aby příště zase vládli. Hlavní titulek, co dál? Piráti řeší lídra i vládní exit. Čili v pirátské straně po tomhletom výsledku voleb začalo divoké spekulace, co dál, jak dál. Ivan Bartoš rezignoval na funkci předsedy, stal se jakýmsi předsedou v demisi. Začalo se na jejich diskuzním fóru nebo pirátském fóru mluvit o tom, že je třeba vystoupit z vlády, že je třeba obnovit svou identitu. Kterou ani nespustili. Pane ministře, já nevím, jestli se musíme vrátit, protože ne, to je zjevná lež. Není to lež. Za chvíli se nás obrátí. Ve výročních zprávách Národního kontrolního úřadu, že ministerstvo spravedlnosti není schopné pokročit v projektu, který by měl zavést základ elektronického soudního spisu. Tanečníci se na parketu poprvé představí už 12. října. Premiér mě ujistil a bavili jsme se o zákoně o podpoře bydlení. Řešili další témata a kroky. Jakým způsobem nakládat s modernizačním fondem, tak aby ty peníze skutečně šly spíše lidem a domácím.
domácnostem a snižoval jejich náklady než třeba energobaronům. Hlava Dubová, vždyť asi Petra s těmi energobarony k smrti vyděsil, že by jim měli šlapat na paty. Co pak zapomněl, co v listopadu o Petrovi a energobaronech vyprávěl Lubomír Zaorálek, bývalý ministr zahraničních věcí a ministr kultury. Jak se to stalo, že české domácnosti tolik prodělávají na cenách elektrické energie a naopak jiní vydělávají majla? Vymýšlí si nebo říká pravdu? Tak si představte, že v září v roce 2022 tady v budově úřadu vlády se sešel poradce premiéra pan Zajíček. Znáte nějakého pana Zajíčka? S energobarony panem Tykačem, Křetinským, panem Benešem a dohodli se, že v České republice zastropují ceny elektrické energie nejvýše v celé Evropě. Pak to šlo ráz na ráz. 6. října zasedá Evropská komise, dá doporučení na to, na jaké úrovni se mají zastropovat ceny elektrické energie, ale 7. října, den poté, už česká vláda má připravenou vyhlášku, kde to zastropování provede na úrovni o 20% výše. Že se chce Lubomír Zaorálek vrátit do politiky. A nejenom v tomto šla česká vláda proti doporučení Evropské komise. Také v tom, že to zastropování se provedlo na úrovni odběratele, ne na úrovni výrobce. A navíc bylo možné uzavřít kontrakt, třeba ve chvíli, kdy elektrická energie vyběhla cenově vysoko nahoru, byť jen na 2 dny, tak ten kontrakt potom stát pomáhal proplácet tomu výrobci po celý rok platnosti kontraktu. Takže takhle se daly vydělat miliardy a také se některým skutečně majetky o 100 miliard zvětšily. Na hanušovickém sídlišti by už voda neměla podemíla místní paneláky. Toky na Šumpersku upravují 40 těžkých strojů. Vodohospodáři mají naspěch. Nové problémy můžou přinést už podzimní deště nebo tání sněhu na jaře. Žebříček nejbohatších Čechů a Slováků podle časopisu Euro nově vede Daniel Křetínský. Svůj majetek za rok skoro zdvojnásobil na 390 miliard korun. Rodinu po zesnulém vlastníkovi skupiny PPF Petru Kellnerovi tak odsunul na 2. místo. Předseda hnutí ANO Andrej Babiš si podle tohoto šetření pohoršil za rok o 50 miliard a skončil na 7. místě. Co je špatného na tom, že energobaroni chtějí mít ještě více peněz? Proč by jim lidé neměli pomáhat, když chtějí? Ten druhý příběh začal někdy 1. července, kdy digitální stavební řízení mělo začít fungovat, nefungovalo. Ivan Bartoš, který byl místopředseda vlády pro digitalizaci, tak dostal od vlády 2 další termíny, kdy to má začít fungovat, 1.8. a 1.9. Minulý týden, v obou případech to nebylo dodrženo, minulý týden bylo zasedání vlády, které Ivan Bartoš chtěl v režimu tajné, čili tam seděli jenom ministři a jeden nebo dva pozvaní lidé. On tam pozval, Ivan Bartoš, hlavního člověka zodpovědného za tu digitalizaci, Michala Káru, který začal jako vysvětlovat tu situaci s tou digitalizací. To vyvolalo u řady ministrů hodně velké naštvání, protože se jim zdálo, že to bagatelizuje. Vyhazov po telefonu. Ráno Bartoš nic netušil. Po obědě ve vládě skončil. Ještě včera premiér projevoval velkou vstřícnost vůči Pirátům a projevují celou dobu, co jsou ty problémy se stavebním řízením. Pro mě jako nejvíc pravděpodobnou hypotézou je ta, že skutečně premiér si uvědomil, že Ivan Bartoš manažersky to nezvládne. Schůzku, která tady proběhla za našimi zády v úterý ráno, si Ivan Bartoš vyložil trochu jinak, než jak to chápal premiér Petr Fiala. Ten Pirát asi nic netušil, měl plnou hlavu, co po prohraných volbách na příště udělat lépe. Garance investic do výstavby dostupného bydlení. Aby jim lidé házeli hlas. Po projednání analýzy digitálního stavebního řízení. Na koaliční smlouvě se nic nemění. Na vládě minulou středu. A na našem vládním angažmá se nic nemění. A po dnešním ranním rozhovoru. Posílení a dopracování. Se bohužel nabyli jistotu. Když se nám podaří navýšit ty kapacity. Není schopen tuto digitalizaci manažersky dotáhnout do úspěšného konce. Ten tým posilujeme i na ministerstvu místního rozvoje. Myslím, že si ani nepřipouští, v jak reálně stavu. A aby pokud někdo deklaruje, že s tím třeba proces digitalizace stavebního řízení je. Já si myslím, že pan Bartoš tam šel víceméně s názorem, že by bylo skoro vhodné, aby vláda se zamyslela nad tím, co dělá špatně, protože ona ani vládní koalice nedopadla tak, že by to bylo bohu jaké jako skvělé vítězství, tomu se vůbec nedá hovořit. Nedá se hovořit o tom, že by to byla nějaká katastrofa pro ty ostatní koaliční partnery.
ale myslím si, že pan Bartoš tam vysloveně šel i s tím tématem, co je potřeba udělat, aby vláda změnila svůj image, získala zpátky voliče, přemluvila nebo přesvědčila voliče, že mají přijít příště k volbám. A tohle to si myslím, že byl ten hlavní zdroj konfliktu. Může kapacitně nějakým způsobem vypomoci? Jednali o posílení týmu digitalizace, navýšení kapacit? Tak aby se tak stalo. Já jsem otevřený té spolupráci. Netušil, že bude mít za 2 hodiny telefon. Projekt řídí nově manažer Michal Kára, kterého jsem představil i vládě, a jenom v tomto týdnu budou, myslím, že 3 aktualizace těch různých softwarových komponent. Jednali o posílení týmu digitalizace, navýšení kapacit, a ne o tom, že řízení projektu Pirátům nejde. Ivan Bartoš odešel a já jsem přemýšlel nad tím rozhovorem a nad tím, jaké mám z toho vyvodit závěry. A vyvodil jsem ten závěr po všech těch jednáních, která probíhaly, že teď už nemám jinou možnost. Zavolal jsem to Ivanovi Bartošovi a oznámil jsem mu to. Rozhovor o věcné stránce té věci probíhal mezi námi ráno. Vidíme to jako naprosto seriózní jednání, které nikoho nemohlo překvapit. Pan ministr řekl, že má důvěru, a premiér poté oznámil, že ho odvolává. Tak za mě tam někdo mystifikoval. Buď pan ministr si špatně vyložil to hodinové jednání s premiérem a tu důvěru nemá, anebo tu důvěru v té chvíli měl a pan premiér si to rozmyslel, poté zavolal. Já si lidsky... Naším cílem je, aby to bylo i osobně pro úředníky pohodlné. Ivana Bartoše vážím. Aby se v tom systému dali odbavovat ty věci. Vždy jsem si na něj mohl spolehnout. Asi ne tak, jak byli zvyklí v systému, který se vyvíjel 30 let předtím. Spolupráce s ním. Ten systém je výrazně jiný. Jako s předsedou Pirátů. Má to svá úskalí. Byla vždy dobrá. Což jsem nikdy nepopíral. Já toto rozhodnutí nedělám z lehkým srdcem. To, co jsem řešil s premiérem, tak myslím, že na všem jsme tam našli shodu. Vidíme, že si nepřipouští nějakou katastrofu, má nového manažera, očekává pomoc od kolegů z koalice. Přišel šéf kabinetu a říká, volá ti tady kancelář premiéra, nemůžu se ti dovolat, protože jsem byl na tom rozhovoru. Tak jsem volal zpátky a tam mi premiér oznámil své rozhodnutí. Jsem bohužel nabil jistotu, že není schopen tuto digitalizaci manažersky dotáhnout do úspěšného konce. A myslím, že si ani nepřipouští, v jak reálném stavu proces digitalizace stavebního řízení je. Postrádal z mého pohledu i základní prvky lidské slušnosti. Někdo z nich neříká pravdu. Dnešním den podle mě začalo spolu oficiálně cestu ke složení vlády s Andrejem Babišem. Každá akce má nějakou reakci. Odvolání nebo rekonstrukci vlády na této ranní schůzce nepadlo ani jediné slovo. Ale strhla se mela kolem Pirátů. Vysvětluje Ivan Bartoš, Petr Fiala, politologové, komentátoři. Víme, že to celé bylo připravené už delší dobu, že už se o tom tak 2 roky tady hovoří, o tom, že je Piráty potřeba dostat pryč z vlády, protože se dívají ostatním koaličním stranám, zejména ODS, pod ruce. Toto odvolání vypadalo jako odvolání z vyděšení. Pan premiér prostě zjistil, že je to pravda, to, co se říká, že to nefunguje, ani fungovat nebude, a prostě konal. A podle našich kulárních informací k tomu bylo jednání, kde pan premiér nebyl úplně v komfortní situaci, že na něj tlačili, že pokud nevyhodí Piráty, tak půjde on z té vlády. Někdo lže o tom, co já jsem dělal nebo nedělal. To můžeme panu Kubovi věřit a nemusíme. Pokud Piráti to ví nějak jinak, tak by to měli nějak doložit nějakými věcnými důkazy, aby to nebylo nějaké tvrzení proti tvrzení. Piráti zareagovali jako Piráti. Piráti zareagovali chaoticky, razantně, emotivně a vymýšleli si nesmysly. O digitalizaci stavebního řízení si povídali i publicista Bohumil Pečinka a Petros Michopoulos, někdejší politický marketér. Petr Fiala byl ve stresu a v šoku z výsledků svých vlastních voleb. Taky. A pak se špatně vyspal. To nevím. Pak se špatně vyspal a pozval si Ivana Bartoše, hodinu s ním o něčem vyprávěl. Nic mu neřekl, nechal Bartoše jít ven, udělat před úřadem vlády tiskovku pro média, kde řekl, o čem se s premiérem bavili. Nechal ho odjet a po hodině mu zavolal, že si to rozmyslel a že ho teda odvolává, ale už mu to nestihl říct do očí. Kdybych to neudělal v úterý,
tak bych to musel udělat ve středu, ve čtvrtek nebo příští týden. Se bojí o svoji vlastní židli, jako panikaří, a dělá prostě chyby a dělá jednu chybu za druhou a už jich od toho úterka udělal hodně. To byl podraz. I kdyby by Ivan Bartoš nebyl předseda strany, byl bych řadovým ministrem a chtěl by ho Petr Fiala odvolávat, tak ho nemůže odvolávat standardním způsobem a měl být přes nějaký koaliční jednání nebo minimálně jednání s Pirátama. To Petr Fiala neudělal, vedlo to, k čemu to vedlo, a já si myslím, že on si asi o to sliboval, že odvoláním toho Bartoše, které zdůvodní deseře, jako upustí páru i v ODS-ce, jako. Že prostě dá těm lidem, kteří volají po tom, aby vůči těm Pirátům byl tvrdší, dá jim jako tu kost, která je na chvilku jako uklidní. Jo. To je člověk, který platí, že všechno, co řekne, zaručeně nebude. Zaručeně to není pravda. To je člověk, který se zcela oddal propagandě. Osud této země je mu zřejmě lhostejný. Aby se s kritikou nepřidal bývalý ministr financí Vlastimil Tlustý. Fiala má tiskovku a říká, materiál, který projednala vláda a následná debata s Ivanem Bartošem mě vedla k tomu, že ho teda odvolává. Takhle to řekl. A chci, aby tam Piráti zůstali. Já tohle Petrovi Fialovi nevěřím. A řeknu ti, proč tomu nevěřím. Ať už jde o biznis firem, které dopředu počítali s o miliardu předraženými zakázkami na nový systém, který jsem utnul, nebo biznis dodavatele původního systému, který měl po léta pod palcem 80% trhu a nechtěl na tom nic měnit. Tyhle vazby jsem přetnul. Udělal jsem otevřené výběrové řízení a připravil nový centrální systém pro stavební úřady. Petr Fiala řekne, důvodem odvolání DSŘ a můj rozhovor s Ivanem Bartošem dneska. DSŘ je digitální stavební řízení. A opře se o materiál, který projednávala vláda. Ten mezi tím vybublal ven a můžeme si ho přečíst. A jestli něčemu teda nevěřím, ale ani 1%, je to, že Petr Fiala na základě tohohle materiálu dokázal udělat jakékoliv rozhodnutí. To byla poslední kapka. Nedokázal podle toho materiálu udělat žádné rozhodnutí, protože pokud ten materiál měl v ruce, tak z něho nevyčetl vůbec nic. Vůbec nic, protože je v jazyce, ve kterém on rozumí jenom slovo obsah a management. Já myslím, že ho nečetl. A v momentě, kdy jsem ale sáhl dlouhodobým dodavatelům státu na biznis, začaly problémy, jejichž evidentním cílem bylo buď zastavit celý projekt, nebo jeho realizaci alespoň výrazně stížit. Takže mu ten materiál někdo musel interpretovat. Jo? Zcela jistě. A když ten materiál přečteš, a protože už jsem měl v ruce spoustu jako lobbystických materiálů, a tohle je formou i obsahem lobbystický materiál, tak když mi dáš zadání, udělej interpretaci toho materiálu tak, že má Ivan Bartoš zůstat a dotáhnout ten projekt do konce, tak to udělám. A nebo když mi řekneš, udělej z toho materiálu závěr, že mám ho okamžitě odvolat, tak ho budu interpretovat tak, že ho máš okamžitě odvolat. Ten materiál nesplňuje žádný parametry takovýchhle materiálů a už jsem takových materiálů viděl hodně. Je to v podstatě jako výsměch a Petr Fiala ho neměl nikdy zveřejnit a neměl se o něj nikdy opírat. Minulý týden jsme na vládě od expertů slyšeli naprosto zdrcující analýzu stavu stavebního řízení. A slyšeli i Ivan Bartoš. A každý lepší šéf IT by ti zpracoval lepší materiál. Počkej, podle mě Fiala to vůbec nečetl, protože to, co z něj ukazoval, se číst nedá. To je nějaká PowerPointová prezentace, kterou musíš dointerpretovat. Velmi špatná. Jako. Která někde se promítá a ty vlastně jenom ji dointerpretováváš. Takže on si podle mě pozval nějaký poradce a ptal se jich, protože říkám... Možná by nám takhle důležitý věc měl říct, kdo jsou ti poradce. Všechno, co dělá, je na objednávku zvenčí. To znamená, on je kompletně člověk ve službách cizích mocností. A kdo ho úkoluje? No, to on ví, kdo ho úkoluje. A vy to víte? No tak je to vidět. Všechno, co dělá, je ve prospěch buď Bruselu nebo Washingtonu. Tak tam někde se dějí ti, co ho úkolují. A proto jsem si Ivana pozval, v úterý jsem se s ním osobně sešel a čekal jsem od něj jasný plán toho, co dál, jaké kroky udělá.
Vyplynulo mu z toho, že podstatné části nejsou opravitelné v krátké době. No a já ti říkám, když budu chtít interpretovat to takto, tak to takto interpretovat budu. Když budu chtít interpretovat to úplně obráceně, tak to budu taky interpretovat úplně obráceně a Fiala tomu bude věřit. Takže prostě panikařil. Příkladem může být snaha některých firm vše bloknout a co nejvíc držet skrz podání na antimonopolní úřad. Nebo nátlak ze strany původního dodavatele a výhrušky třeba toho typu, že stará data předá jen za 360 milionů korun. IT firmy, které chtějí vlíct do státní správy a zůstat tam jako OK systém 50 let. A tohle je ten spor. Jako oni ten systém stavili tak, že nezapojili tyhle firmy a ten tlak je od těchto firm. A to, že Petr Fiala nebyl schopen to rozlišit a nebyl schopen se na to racionálně jako podívat, tak výsledkem je jeho vlastní panika. Teď jako, tak to chcete, to je váš plán. Jako já vás nekritizuju, protože máte jaký scénář, ale já jako musím říct z lítosti, když mě položíte otázku, jak chcete přesvědčit voliče, tak jako já vám na to nemůžu odpovědět, že si nasadím klamskou masku. Tak já vám říkám věcné věci, jak ty voliče přesvědčím. Vy říkáte, no tak to teď nechte, to je složité. Ne, já jsem neřekla, dobrý, nechme, ale je to opravdu jako debata, kterou já vám jasně, tady budu samozřejmě jasně, rozporovat, jasně, no, jestli tak, rozporaříte jasně, dobře jasně, nebo ne. Vy říkáte, toto voličům ukážeme. Ale proč to budete vy rozporovat? Tak já to chci říct z veřejnosti, co uděláme, aby jsme je přesvědčili. Ale dobře, nechme to. Forma, se na koalice, forma. Jasně, tak forma není ale důležitá, ale ještě obsah, ty lidi chtějí vidět, že se jim žije lépe, že jezdí po silnici, po které někam dojedou, že se tady staví byty, že ten stát neprojídá jejich budoucnost, že jejich děti budou mít důchody. Jaká forma? Jako formu možná nemám nejlepší, jo? Tak starý profesor možná pane, neosloví pane, každýho. Pane, tak pane si premiére, mám nasadit takhle. Jako pane premiére, já jsem se nepsala na vaši osobní formu, to bych si nedovolala. Mě zajímá forma té kandidátky, jestli budete koalice jestli, spolu. Tímhle jsem myslela pod pojmem forma. Já vám rozumím a jistě chápete, že občas něco říkám s nějakou nadsázkou. Tlaky firmy vždycky, Petrosi. Ale Petr Fiala se nechal. Petr Fiala se nechal navařený nudly taky prostě utáhnout. No, jasně, proto taky to říkám. V politice, no, proto to říkám. Byl v okolí lobismu a víš, co no, to proto je? No, proto to říkám. Pouhý den po předání agendy digitalizace ODS minister dopravy Kupka oznámil, že otevírá cestu původnímu dodavateli, který si tak může zachovat tenhle lukrativní biznis. DSŘ je střed jiné IT kultury, než je filozofie ale firem, jo, které jdou na dlouhý prachy. Jasně, ale takže, kdyby to fungovalo, tak to vůbec neřešíme. Digitální stavební řízení a jeho spuštění opravdu provází problémy, které jsem ale nikdy nezastíral a mrzí mě. Vývoj žádného takto obřího projektu se nemůže z podstaty věci obejít bez chyb. Natož ve státním prostředí a situaci, kdy jsem zrušil připravený a dlouhodobý tunel firem napojených na ODS. No a o tom se nebavíme. Já jsem se zase dlouho zastával, ale... Já ale... se bavím o tom, proč Petr Fiala to udělal teď. Protože Petr Fiala panikaří a Petr Fiala je pod tlakem a Petr Fiala tomu vůbec nerozumí a nechal se utahat navařený nudly. Tak odchod Pirátu musí být pro celou koalici impuls k zamyšlení, jestli vláda nemůže být efektivnější a akceschopnější a přesvědčivější pro voliče. Není pravda jeho argumentace při odvolávání a není pravda, že prostě tohle byl zlomový bod. Protože Petr Fiala ten systém několik dobře měsíců hájil a dneska, když si přečteš po odvolání Ivana Bartoše jako vyjádření největšího kritika toho systému jako architekta Kasla, tak říká, že nechápe, proč ho odvolali. Že ten systém už běžel jako na dobrý cestě. Takže někdo vycukal prostě premiéra v poslední chvíli, jako. Takhle ale, já to vidím. A ta prezentace je úplně směšná. Ale prezentace není podstatná. Je podstatná je, co... protože ji ukázali všem ministrům na tajném zasedání, jako. Ale to sami, jak bych neukázali, oni mluvili tam. Ne, ukázali jim ji, samozřejmě. Oni mluvili, ale samozřejmě, že jim ukázali. Ale ta prezentace má asi jako 50 stran. Ne, má 22 stran. To, no tak 22, má 22 tak, stran, ale je to... A všichni měli. Neříkej mi, že ji neviděli, když ji viděli. Je to PowerPointová prezentace. Ano, tak mi neříkej, která, že ji neviděli. Která nedává smysl. Všichni bez... ji viděli. Všichni ji viděli. No, tak já myslím, že to je konspirační části... tvoje teorie. Ne, toho. Všichni viděli. Ne, že je to konspirační teorie, že nějací mocní, ne, to mocní neříkám. IT firmy nevsunuj zabránili, nevsunuj zabránili funkčnosti ne, toho systému. Nevsunuj mi ještě řekni, že na MMR vnikli... Skutečně se takhle odvolává místopředseda vlády, že se mu na osobní schůzce do očí v podstatě neřekne nic, co by naznačovalo konec. A pak se na tiskové konferenci oznámí, že končí, což je mu zavoláno půl hodiny předtím.
Pojďme si ale říct několik důležitých věcí. No tahle je důležitá, jestli se to takhle dělá. Ale pojďte se taky podívat na to, jak probíhalo jednání vlády ohledně digitálního stavebního řízení minulý týden. Když si vážíte lidsky i osobně blízkých spolupracovníků, na které se můžete spolehnout a máte s nimi dobrou spolupráci, odvolat je z funkce není lehké. Ještě, že máme telefony a můžeme se vyhnout nepříjemným situacím. A v Zátoru na Bruntálsku začala demolice prvních domů. Těžká technika jich postupně srovná se zemí 5. Další desítky budov voda zaplavila. Marii Kolářové s manželem se během povodní zbortila část stěny domu. Dnes proběhla jeho demolice. Já jsem si myslela, že ta povodeň bude jako v 97. 40 cm vody. Místo toho metra a půl v baráku. Obec se snaží situaci řešit a hledá lidem náhradní byt. A to já se ptám, to se dělá po telefonu? Odvolávat místopředsedu vlády? Potom, co se s ním sejde, potom, co s ním jedná, potom, kdy zároveň chci říct, to je také důležitý bod, kdy se Petr Fiala ještě s Ivanem Bartošem potkával večer. Tak najednou se dvě třetiny z nich zase sjednotilo a drží jako étos toho starého dobrého pirátství a vytváří konspirační teorie o velkých IT firmách, o kmotrech v pozadí a podobně. Prostě Fiala udělal chybu a chyba je prostě často jenom chyba. Prostě. Není za ní jako nic. O velkých IT firmách jsme tady mluvili my 10x. Je to, ale samozřejmě. A o tom, jak fungují ve státní správě. Samozřejmě. Dlouhý peníze. Jednoznačně. Dlouhý peníze a žádný výkon. Jako. Máme před sebou ještě spoustu práce, kterou musíme za ten rok stihnout. Stihnout proto, aby se tady lidem lépe žilo, aby podnikatelé nečelili zbytečným překážkám a taky, aby se tady stavělo. Protože bez toho by byl ohrožen ekonomický růst, bez toho by byla ohrožena lepší budoucnost celé České republiky a nás všech. A už opravdu nemáme na co čekat. Co bude následovat? Protože já si myslím, že Petr Fiala ani tímto, co udělal, a teď je jedno, jak to udělal, jako nevyřešil svůj problém. No, dítě. Tak pojďme, co bude dál. Jo. Takže tak. Prostě udělal, jako nechal vybuchnout jako bombu, která nijak nezlepšuje jeho pozici. Naopak, pojďme, co bude dál. Jako image, která se mu teď vytváří jako ve společnosti, je image zrádce prostě a zákeřního člověka, jako, který nedrží dohody. Jako. Vidíš prostě stovky memeček jako na sociálních sítích, kde prostě Petr Fiala je vylíčen jako úplnej křivák, jako. A to se nedá zastavit. Jako 4 obrázky TMBK udělají víc než 250 tiskovek jako ODS. Jako jo. Takže on prostě spálil celou svoji image, kterou si budoval 10 let, jako během 2 dnů. No. Já si omlouvám, já chci otevřít ještě jedno téma, trochu už se točíme v kruhu, ty argumenty není, jsou... Není fér znovu útok na Pavla Blažka, který tady není, a paní senátorka ano, a proto jsem říkal, že zůstaneme... Stočíte na Ivana Bartoše, který tady není, to je stejné. No, ne, ale vy neříkáte pravdu. Řízení tady probíráme a půl roku Ivana Bartoše, tady reprezentujete Piráty. Elektronický systém rejstříku trestu byl zaveden a funguje. Pane místopředsedo Kupko, i vám děkuji. Já chci otevřít ještě jednu věc. Ministr zahraničí Jan Lipavský. Tady máme dvě formující se koalice s ANO, že to směřuje k velké koalici od SANO, která tady bude vládnout v následujících letech a bude tady doplňovat ten oligarchicko-mediální komplex, kdy jsme se posunuli z toho, že nám vládne Babiš, tak teď teda to bude, Křetínský tykač a jejich loutky. Takže budou mít ve sněmovně sice 4, ale úplně rozdrážděný Piráty, jako... Budou mít celou sjednocenou pirátskou stranu, která je úplně rozdrážděná, hysterická, vzmítaná konspiračníma teoriema a s tímhle vstoupí do volebního roku. To znamená, co se bude dít? Andrej Babiš tam bude sedět, bude chroupat popcorn a bude mít absolutní volnost k tomu,
aby ze sebe dělal toho hodného, protože ti, kdo tam budou pobíhat, budou piráti. Ne, jo, a budou prostě jo, každou tu věc, kterou ti lidi z té ODSky a ze všech těch ostatních stran, z lidovci, udělali za ty 3 roky v té vládě. Ne. Budou je prostě dehonestovat, dělat z nich úplný mafiány a kmotry celý rok. Jako. Tohle měl být cíl. Jako. Já ti řeknu jednou... A Andrej Babiš se bude smát? Z ODS byl pan Zajíček z ICT Unie, který tedy se stal šéfem hospodářské komory a který se podílel na té původní zakázce, kterou my jsme osekali asi o 1 miliardu. Znáte nějakého pana Zajíčka? Že na něj mají tak políčeno? Už jsme slyšeli pana Zaorálka s kritikou na jeho adresu, teď pan Michálek. Česká televize pana Zajíčka dokonce naháněla ve své investigativní reportáži. Tak se ptám, zda ta kritika nesmí není směřovaná jen kvůli tomu, že vaše firmy z vaší unie přišly o velký biznis. Naše otázky a chceme se vás zeptat, pane Zajíčku, zda ta kritika z vaší strany, ze strany ICT unie nemíří vlastně jenom kvůli tomu, jestli nemíří kvůli tomu, že hájíte zájmy vašich členů, kteří přišli o velký biznis. Ti redaktoři z České televize umějí být nepříjemný. Si to Zdeněk Zajíček vykládá, jak chce. Prostě ICT Unie má svý zájmy. Ty zájmy těch firm, které jsou tam združený, prostě jsou vydělat co nejvíc peněz, dělat co nejdražší systémy a ať to stát zaplatí. Je to za vás ten důvod té kritiky? Já v tom vidím významný důvod kritiky. Samozřejmě on bude říkat, že má pravdu, ale teď z pozice prezidenta komory bude říkat, že prostě jako členové musí hájit ty členy. Je pravdou, že jsem obdržel několik soukromých e-mailů s radami, řekl bych nevyžádanými, kdy v jednom z těch dopisů bylo na konci napsáno, že kdybych umožnil propojení toho nového systému se softwarem Vita, tak bych měl v uvozovkách klid. No. Jak si to předkládáte, že třeba Vita píše panu ministrovi e-mail, ve kterém píše, že by mohl mít klid, kdyby ta zakázka zůstala u nich? A následně popírá, že takový e-mail vůbec píše. Přijde vám to správné? Dobrý den. Je zajímavé sledovat, jak se redaktoři upřímně snaží odhalit, zdali najde v zakázkách o něco nekalého. Titíž redaktoři, kteří jsou jindy, schopni nahánět obyčejné lidi, seniory, že si posílají řetězové maily s informacemi, které jsou jiné, než ty, co se vysílají v televizi. No Petr Fiala tímhle vlastně hodně pocuchal tu svou image, hodně ztratil, téměř nic nezískal, hodně oslabil svou pozici, navíc dokopal podle všeho plánem bylo, že se ukáže jako tvrdý, rázný lídr, jako. A stejně si ti lidi nebudou myslet, že je tvrdý, rázný lídr. Rozhodně není pravda, co řekli Piráti, že tím chtěl vytvořit nějakou budoucí vládu s Andrejem Babišem. Vlastně za 2 hodiny po setkání s Ivanem Bartošem premiér úplně otočil. Já si kladu otázku, jak je možné, že se ráno s Ivanem Bartošem domluvil, jednali spolu, podali si ruce, domluvili se na dalším postupu, aby mu za pár hodin o to později volal s oznámením, že ho chce odvolat z vlády. Ne, ale je pravda, že tímhle krokem, kterým jako si naštval Piráty a naopak tu ODSku někam dotlačil, tak tu ODS de facto dotlačil blíž k té vládě s tím ano. Nebo do opozice, to je jedno. Je to tak. Kmotři zůstanou kmotry, i když je přetřete na Fialovo. Tak já mu za nejvíc za zlému mám, že se postavil na stranu několika desítek miliardářů, kteří vydělávají stovky miliard na cenách elektrické energie a ožebračují zbytek národa. Domov pro seniory v Krnově. Voda tady zalila suterén. Zničené jsou šatny zaměstnanců, skladovací prostory i kuchyň. Místnosti jsou zanesené bahnem. S jejich vyklízením pomáhají dobrovolníci, budoucí policisté. Práci stěžuje nefungující elektřina, stejně jako provoz domova. Do jeho horních pater, ale voda naštěstí nedosáhla. My máme 140 zaměstnanců, respektive přesnější je říct 140 zaměstnankyň, takže na tu těžkou práci to bychom vůbec to nezvládli bez pomoci zvnější. Na místo přednášek z kriminalistiky nebo práva teď odklízejí povodňové škody. Zjistí, co je fyzická práce a docela v nepříjemném prostředí vidíme všude, jak to tady vypadá. A samozřejmě i komunikace s lidmi a ti lidi jsou za to hrozně rádi.
Krnov, Opava, Nové Heřminovy, Zátor a všude tam, kde to ještě bude potřeba, budou policejní kadeti pracovat. Z podnikatelského areálu v Branticích odklízejí bahno, které sem přinesla voda z řeky Opavy. Je to super, že dneska přišla pomoc, to je ruga rug navíc. Přišli jsme pomoct se vším, s čím je třeba. Jo, lidi jsou tady fakt zoufalí, unavení, takže je jedno, s čím se pomůže. A i kdyby člověk přišel a řekl jedné slovo, tak to úplně stačí. Původně měli policejní kadeti zůstat na severu Moravy do neděle. Práce je tady ale pořád dost a tak budou pomáhat ještě příští týden. Kateřina Gariková, Česká televize. Tam není vítězů, z toho myslím, že volič si odnese jenom pachuť, že nám tady skutečně jako vládnou amatéři. Ano je špatně, Spolu je špatně, Stan je špatně, SPD je špatně, Stačilo je špatně, Pro je špatně, Piráti jsou špatně. Co budeme dělat? Tak paní předsedkyně říkala, že to taky nabízela. My to říkáme. Opozice to chtěla a paní předsedkyně řekla, že to koalice. My jsme to navrhovali i body. Navrhovala. No, takže to proč to Ivan Bartoš nepřijal? Tomuto. Každý něco vykládá, je spousta názorů, ale jenom některé názory mají opravdu hodnotu. Některé ty jeho kroky jsou opravdu podle mě za hranou toho, co je možné, nejenom vkusné, ale... Teď už míříme na briefing Ivana Bartoše po jednání s prezidentem Petrem Pavlem. Prezident toto odvolání z pozice ministra pro místní rozvoj a vicepremiéra pro digitalizaci akceptuje, pokud vám premiér České republiky telefonicky po té, co se s ním ráno vidíte a bavíte se o tom, co je důležité, jak pokračovat, aby tato země měla budoucnost, že sice to může být baleno do hezkých slovíček, ale v podstatě přes telefon odvolat předsedu koaliční strany, byť v rezignaci, je takový trochu vzkaz pirátské straně, jak už u toho tedy nebudu, ale věřím, že ten systém je životaschopný a že se rozjede. Svědčí o tom i čísla odbavených žádostí v tom systému a ozývají se hlasy, že tam je výrazné zlepšení v řadě funkcionalit, ať už je to na straně portálu, tak na straně toho systému pro úředníky. Možná doopravdy netušil, co s digitalizací provádí. Stardance se vrátí do vysílání České televize už za necelé 3 týdny. I letos bude soutěžit 10 tanečních párů. Trénují od léta. Dnes se poprvé představili v kostýmech, ve kterých natočili upoutávku. Pojďme si zatančit. Strašně baví, takže to, že to něco bolí, nebo to je prostě druhotná věc, to prostě už bolí v mém věku pořád a mnoho let, takže dokonce při tom tréninku na to vlastně i stihnu zapomenout. Miluju tanec a mám ho prostě strašně ráda. Je to pro mě i taková jako psychohygiena, že mi to ta strašně jako dělá dobře, jenom ten samotný pohyb. Pisovatele Patrika Hartla po tanečních trénincích dobrá nálada neopouští. Hrozně mě baví to tančení a musím se vyrovnat nějak s velikostí toho pořadu. Já jsem na ten velký pořad moc malej nějaký. Jako. Počet dobrovolníků na Jesenicku se s pracovním týdnem snížil. Poptávka po nich je ale stále vysoká. Humanitární organizace hledají náhradní pracovníky každý den. Jejich pomoc bude potřeba ještě několik měsíců. Snad si budou moci na podzim zapnout televizi i lidé ze zaplavených a zbořených domů. Od soboty v regionu pomáhá také Vojtěch Pajer z Prahy. I podle něj je na místě pomocníků málo. Jak říkají hasiči nebo vlastně ty organizátoři tady, tak říkají, že si nedovedou představit počet lidí, kteří by nedokázali nějakým způsobem jakoby upotřebit. Aby se po zprovoznění elektřiny mohli zahřát u televizního přijímače. Když ne doma, tak alespoň někde u sousedů nebo na ubytovnách. Aby mohli společně s námi všemi sledovat, kdo je v České republice nejlepším tanečníkem. 3, 2, 1 a... Pavla Sedliská, Česká televize. Já jsem přesvědčen, že příští volby máme, musíme, chceme vyhrát a také, že vyhrajeme a budu dělat všechno pro to, aby se tak stalo. Držme si palce.